130 let od založení klubu, to je úžasná historie. Myslím, že je dobrý vzpomenout všech těch, co se na tom podíleli, ať už to byli sportovci, trenéři, funkcionáři, ale i umělci. No a co popřát Slavii? Já si myslím, aby vychovávala sportovce v duchu fair play, aby byla věčná, i když je sešívaná. Zdravím všechny sportovce, funkcionáře, fanoušky SK Slavie Praha, přeju jim všechno nejlepší těm 130 letům. Za mě, ale i za všechny hráče, který jsem potkal, spoluhráče a především tomuhle klubu přeju nesmrtelnost. Slavie má ve veslařském světě velké jméno, patří mezi nejstarší české sporty, ale také mezi nejúspěšnější české sporty. Mnohokrát jsme vyhráli bodování českého poháru za nejlepší veslařský oddíl, ale máme i své reprezentanty, máme své olympijské vítěze, máme medailisty z mistrovství světa a myslím si, že slavisté můžou být na svůj veslařský oddíl velmi pyšní. Ahoj slávisti, všechny vás zdravím. Chtěl bych popřát celý slávistický komunitě, všem týmům hodně radosti ze sportu, hodně šťastných chvil a hlavně celý Slávě věčnost. SK Slávě bych popřála ke 130. výročí hodně úspěchů, hlavně především, aby sportovci přiváželi medaile a měli úspěchy na mezinárodních závodech. A taky určitě si myslím, že je důležitá sportování dětí, mládeže, a aby vlastně mělo širokou základnu Slavie a z toho potom můžou být vlastně ty nejlepší sportovci. Slavii přeju ke svým 130letým narozeninám všechno nejlepší, hodně zdraví a hlavně optimismu do dalších 130 let. Přeju všechno nejlepší, aby byli fanoušci hrozně rádi a chodili na Slavii a Slavia vyhrávala, dělala jim radost. Já bych Slavii jak sportovnímu klubu popřál hodně štěstí na funkcionáře, na hráče, protože to je klub velice respektovaný, uznávaný ve celém světě a obrovský jména, které tam vyrostly, si zaslouží, aby další lidé tu tradici rozvíjeli dál. Takže vám přeju hodně úspěchu, hodně zdraví a tak, ať o Slavii slyšíme dalších 150-200 let. Ahoj, tady tři hokejoví slávisti. Chceme Slavii popřát ke 130. výročí. Hodně štěstí a hodně úspěchů do dalších let. Navždy Slavie! Já bych popřál Slavii vždy to nejlepší, co jsem si přál za doby, když jsem hrál. A přál bych jim to nejlepší, aby získala opět titul mistra ligy. Na Slavii máme jenom ty nejlepší vzpomínky, zážitky a všechno, co jsme tam odehráli, tak na to vzpomínáme doteď. A proto bychom naši milované Slavii chtěli popřát všechno nejlepší ke 130. výročí a minimálně dalších 130 let ještě úspěchů. Jsme hrdí slavisti. Ať se daří. Slavie Praha je jedním z našich nejstarších, nejúspěšnějších a nejznámějších klubů rodinné stříbro českého fotbalu, takže jí chci za fotbalovou asociaci popřát všechno nejlepší ke 130. jubileu. Já také jim chci popřát za českou fotbalovou reprezentaci mnoho dalších úspěšných let. Chtěla bych Slavii poděkovat za všechnu podporu, kterou mi poskytovala. Umožnilo mi to vyhrát všechny olympijské medaile, které jsem získala. A bylo to hodně významné pro mě. Olympiády byly i jedním z nejlepších mých dosavadních zážitků. A chtěla bych Slavii do budoucna popřát co nejvíc podobně úspěšných sportovců. V roce 1980 jsme jako hráčky Slavie tvořili základ reprezentace. Chtěla bych, aby i nadále, když se řekne slovo Slavia, byl pojem a aby bylo pro každého hráče doopravdy ctí reprezentovat tento klub. Skoro 10 let jsem měl tu čest reprezentovat barvy Slavie a spolu s Tomášem Šmídem, Franto Pálou, Láďou Zedníkem, Jirkou Pruchou, Jirkou Granátem a Blankou Gromvelovou jsme dokonce získali titul mistra republiky. Do dnešního dne jsem věrným fanouškem Slavie, hlavně na fotbalovém hřišti. I proto přejím všem členům Slavie a sportovcům hodně
skvělou sportovní budoucnost. Přeju všechno nejlepší k výročí 130 let Slavie. Přišel jsem v 17 letech ze Slaví Vysoké školy Plzeň, kde jsem vyrůstal. Přišel jsem na Slaví LTC na Letnou, kde jsem hrával první ligu ze Slaví a od té doby jsem slávista a vždycky jsem jim fandil a budu fandit. K Slaví, k tomu výročí bych popřála spoustu sportovců, hodně úspěchů, hodně titulů a spoustu sportovišť, kde by hlavně malí děti mohli sportovat. Chtěl bych popřát všem slávistům všechno nejlepší ke 130 letům. Přináší nám sportování spoustu radosti, emocí, smutku někdy, ale jsem strašně rád a hrdý, že můžu být součástí historie Slávy.